Máme být upřímní, jsme z toho pěkně nervózní. Potravní konkurence v rámci smečky lvů je velmi silná. I vzhledem k tomu, že dospělý samec dokáže na posezení spořádat až 35 kilo masa. Sami budeme v našem boxu hned vedle, takže budeme moci sledovat lvy u kořisti z takové blízkosti jako ještě nikdy. Snad nám to pomůže lépe porozumět sociálnímu chování a hierarchii lví smečky. Lvy se svým společenským životem se odlišují od všech ostatních kočkovitých šelem. Jako jediní žijí a loví ve skupinách. Rádi bychom věděli, jak se hierarchie smečky projevuje během požírání kořisti. Už teď pochybuji, jestli to byl dobrý nápad. Mám-li být upřímný, jsem z toho pěkně nervózní. Potravní konkurence v rámci smečky lvů je velmi silná. I vzhledem k tomu, že dospělý samec dokáže na posezení spořádat až 35 kilo masa. Denní dávka potřebná k přežití přitom činí necelých 7 kilogramů. Tomu zhruba odpovídá váha nalíčené kořisti. Takže předpokládáme, že větší, dominantní samci si budou chtít přisvojit podíl odpovídající jejich postavení. Už lvy slyšíme, takže víme, že nejsou daleko. Zřejmě už ucítili pach naší návnady. Lvíčich je asi 10x dokonalejší než lidský, díky zvláštnímu smyslovému orgánu, zvanému Jacobsonův orgán, umístěnému na horním patře. Díky němu ucítí lev kořist na několik set metrů. Tihle lvy už naši kořist určitě ucítili. Ale pohybují se k ní jen pomalu, protože polední vedro snižuje jejich aktivitu na minimum. Za normálních okolností by lvy takhle naservírovanou hostinu zhltli během okamžiku. Ale africké horko způsobuje, že lvy tráví až 21 hodin denně odpočinkem a loví většinou jen v noci. Stav, kdy lvy slyšíme, ale nevidíme, je pořádná brnkačka na nervy. Teď právě přichází jeden zprava. Vypadá to na velkého samce. Protože náš box je pro lvy cizím, neznámým předmětem, přibližují se k návnadě mírně podezíravě. Co myslíš, Scotte, že se teď bude dít? Vzpomeň si, koho jsme viděli přes den. Máme tady smečku mladých samců, právě tak ve věku, kdy si zkoušejí založit vlastní smečku. Proto pořád zkoušejí svou sílu a snaží se sežrat, co se do nich vejde, aby byli co největší a nejsilnější. Soupeří, kdo si z kořisti urve největší kus a kdo se nejvíc nažere. První jde na věc největší samec ze smečky. Je to jeden z jeho pokusů zaujmout ve skupině dominantní postavení. Přesně tak, Chrissy. Teď mám dalšího tady u sebe. Hej ty, kořist máš tamhle, tam jdi. Dva velcí samci se nepustili do sebe, ale žerou společně. To by se nikdy nestalo, kdyby patřili každý do jiné smečky. Teď je jeden vpravo, hned vedle nás. Jak se cítíš, Chrissy? Ten zprava si mě pořád prohlíží. Směju se tomu, ale přiznám, že jsem pěkně nervózní. Jsme asi na nejnebezpečnějším místě, kde bychom mohli být. Uprostřed smečky lvů chystajících se k hostině. Je to trochu nepohodlně, ale snažím se nedělat žádné rychlejší pohyby a nenavazovat selvy oční kontakt. Srovnal bych to s pobytem pod vodou ve žraločí kleci. Ano, přesně tak se teď cítím. Kolem sebe vidíme úžasné věci. Jsme tady ve Třelci a ti lvi to vědí. Návnada je sice velká, ale stejně není dost masa pro všechny. Lvi jsou zvyklí chodit za potravou na velkou dálku.
a bránit ji, když je třeba. To záleží na tom, jak blízko ke kořisti je případné ohrožení. A my jsme tak blízko, jak jen to je možné. Tihle lvi teď sledují jedním okem kořist a druhým nás. Doufám jen, že náš box vydrží. Uvidíte za chvíli. Hostina se blíží ke konci. Kořist je pryč. Uf, to je o nervy. Šílená lví hostina už skončila a lvi se zaměřují na nás. To je hodně blízko mého obličeje. Doprostřed teritoria lví smečky jsme položili mrtvého pakoně, kterého se zase chystáme sledovat zblízka. Netrvalo dlouho a lvi ucítili pach čerstvého masa. Teď jsme uprostřed zuřivě hodujících lvů. Jen kousek od těhle smrtících zubů a drápů. Když se takhle vrhá jeden na druhého, skoro cítíte, jak se chvěje zem. Sakra, to je zvuk. Jak ho vůbec vydávají? Velké kočky, tedy lvi, tygři, levharti a jaguáři, mají v hrdle zvláštní kost, která jim umožňuje řvát. Nemohou příst, ale řvát ano a pořádně. Teď nevím, jestli tak rychle buší srdce jenom mě nebo nám oběma. Ta speciální kost se jmenuje jazylka a vyvíjí se ve věku kolem 2 let. Dává šelmám schopnost komunikovat řvaním a hlubokým vrčením. Už začíná stav blízký takzvané alimentární frenezii, čili potravnímu šílenství. Slabší a méně agresivní samci musí vyčkávat opodál. Jako první žerou jedinci stojící na vrcholu smečkové hierarchie. Smečku zpravidla vede samec s nejtemnější hřívou. Má v krvi větší hladinu testosteronu než ostatní samci, což stupňuje jeho agresivitu a umožňuje mu udržet si výsadní postavení během hodování. Tady máme zřejmě posledního člena smečky. Přišel poslední a vidíme, je pěkně zmlácený. Podívej, na hlavě i po těle všude má jizvy. Po celém těle má bezpočet škrábanců. V téhle smečce bez pochyby existuje hierarchie, ale ta je momentálně v jakési přechodné fázi. Kdyby se jednalo o smečku s pevně daným uspořádáním, pak by jako první žrali ti největší samci, ale tady se k tomu hrnou všichni najednou. A nikdo nemá chuť se dělit. Jsme obklopeni lvi, kteří dohromady váží skoro 1500 kilo. A náš box jen něco přes 300. To je trochu znepokojující. Teda pořádně znepokojující. Ruce se mi třesou, jestli je to vidět. Tahle smečka agresivních lvích samců nás může napadnout v každém okamžiku a z kterékoliv strany. To je o nervy. To je hodně blízko mého obličeje. Zatímco větší samci si nás prohlížejí, několik dalších členů smečky se pokouší proniknout ke kořisti. Předstírají, že spí. Tento podřízený postoj umožňuje slabším lvům přístup k potravě. Menší jedinci, kteří si dosud nezískali ve smečce žádné postavení, musí být rádi, že se vůbec někdy trochu nažerou. Ti 3 nebo 4, kteří žerou zrovna teď, ještě získávají dobré maso. A tihle jsou trochu plaší. Jeden zrovna předstírá, že spí, aby se ke kořisti nějak dostal. Je to fantastická podívaná sledovat takhle lvy při hostině. Slyšíte, jak praskají kosti a trhá se maso. Jen ten pach, co se šíří kolem, není právě nejpříjemnější. I když nám tihle lvy připadají na první pohled všichni stejní, v jejich postavení ve skupině jsou obrovské rozdíly. Hele, Chrissy, třeba ten vpravo je spíš podřízený. Vždycky, když o něm mluvíme, tak se na mě podívá. Ale všimni si, jak zkouší trochu ustoupit, aby získal kus dobrého masa. Ale oni ho nenechají. Právě, vidíš, teď se soustředí na hlavu pakoně.
Jestli to na něho takhle vychází, tak si nikdy moc dobrého masa neužije. Myslím, že se mu podaří nějak prokousnout lebku a dostat se k mozku, jazyku a lícním svalům. Lvy velmi pozorně vnímají změny postoje a výrazu svých druhů. Během hodování používají celou řadu mimických výrazů, vrčení a prskání, nemluvě o úderech tlapou, čímž si vzájemně připomínají, kde je jejich místo v hierarchii smečky. Lvy budou pokračovat v hodování na mrtvém pakoni až dlouho do večera. Abychom se dostali z našeho boxu, zbytek týmu se pokusí lvy odehnat autem.